Ahoj miláčkové, my jsme Loreta, je to tady za náma vidět a my vás zveme na Dragon Stage do Rovná u Sokolova. Přesně tam. 23. září. No a budou tam hrát super kapely, kromě Lorety, Ješové. Jan Hortis, nebo Anacreon. No a samozřejmě my. Takže Loreta. Přijďte, no jasná věc, pobavíme se spolu. Čau. Ahoj.